Kamera, já jsem si uvědomil, že ji mám. Jsem ji objevil. Ježíš, to je hezký. Můžeš kouknout úplně až k tomu. Ty sedíš, jo? Já si rád posedím, já teďka budu Já jsem si zrovna říkala, že nebude žádný úžasný sestřih. Ale on, já myslím, že mu to fakt to, prodej mu to poštěný dresově, on s tou Tohle jako není úžasný sestřih, jo? Tohle je úžasný sestřih. Na kousek nad žacléřem, nasazujeme. Zbytek týmu se bálo, že není sníh, tak to nesou ještě vejš. Tak už mi nabagruji, když už máš tu službu. Jestli tě můžu teda poprosit. Jsme ještě hrozně daleko od dnešního cíle. Teď už začíná opravdová magistrála. Tady jdou ty dva chudáci, co nemají nanogrip. My na ně teda my na ně počkáme. Ne, já myslím, ale máte, ale vy nechcete. Není, já s tím souhlasím. Mě to taky nebaví chodit do kopce bez hůlek. Jedu na ty nohy. Mistr Filmás, to jsem zvědavý, jak to potom se stříháme dohromady. Čuli. Jo. Hezky, to je bojovník. To je bojovník. A třešťa to očůrala. Ne, neočůrala. Už je na kolenou. Nanodej. To se nám to nanuje. Jak komu? No, vám ne, ale... Hezky von. A jsme na Úpě.
Ty vole zvednutý nad hlavama, ty vole na punkovém koncertu Sex Pistols. Ty vole, kdy tam prostě přišli ty české. Má ten celofán, roličku celofánu, vždycky večer dá novej nebo ráno. Ale já bych do toho teda nešel. Ale tam je to jedno, jo. Tam když se stydneš a smrdíš, tak mu to je asi fuk, že jo. Tam v té zimě to asi ani... Ty vole, volí s nimi bulvu. Já uhnu! Hezky dán, škoda. Florán ještě furt leží na zemi, evidentně pohodlnější než stát. Ty vole. Nezlom si lyži, jo? A nohu taky ne, světě. Hele. A jo, ale velitel fejkuje. Hele, Floráne, dole je rovinka. Hoď ho. Ty vogo, to je pluch. Hezky von. To je jenom o to, abych někoho nezranil, protože já přece jí spadnu, tak zaberu celý srdcovat. Tyjo, Zuzka umí krásně pluch. Tyjo, to bylo rychlý. Víš? Hele. Hezky, Emil. Ahoj. Už to stihnul. No, Co? budeme na tebe čekat, jo. Nebudete, když to napřed vás nejedu. Odcházíme. Ale to sní docela rychle, ale než to nakrájí do ty pravidelní centimetry. Prosím vás, nemáte tady někdo pravítko? Pravítko? No to je málo, ne? To by jenom na mene nepůjde. Ale kdybys potřeboval, já ti vdechnu tu šlehačku. Ještě jsem neviděl učitelskýho. Mára dole začal mazat. Fakt? Předpokládám, že na něj nahoře bude půl hodiny čekat. Aj. Puste Florána. A uslyšíš jenom. Náhodou mu jdou ty běžky k těm proužkům na bundě docela. Už to sundává. Tak Florán do nejdál. Já jsem místo kameramana, jo, tak já si jako udělám záznam, že... To jsou sirky. Doběj. Sněžka dobyta jako každý rok.
Se je posvítilo. To vypálo čas. Knečočka. Veliteli, ty máš namrzlý okno. Ale úplně. Jede na jedno. Hele, jede zbytek týmu. Jede na jednu fázi, no. Jedem taky hnedka za váma. No já ne, ale to je jedno. Hele, ještě Dan. Kenny jede, Kenny. No, souhlasím. Veliteli, zastav se! Čajíček jsme ti uvařili, speciálně pro tebe, projímací. Plzeňský pivíčko a lívanečky, to je kombinace. Mátička tady. Nádherný výhledy. Že prej tu šel kolem nás po horských úbočích, jak sníh a mráz. Že prej tu byl, že s námi žil a spoustu zázraků